Čau, jsou tu dva randomvlogy za sebou, takže pozor, koukat. Jak si hodně psali o randomvlogy, to už jsem říkal v předchozím díle, takže jsem docela už populární, tak blablabla, že si to musím fakt vážit, musím dělat dobré videa a takhle. Ten člený randomvlog, jestli jste se na něj podívali, tak hodnote video lajkem a jako vidíte, jak chcete, no ale fakt je to šílenost, musím říct. Pár bych dozve. Jsem by jako na nás nemohl ani mluvit, tak jako šuza. No, ale diskuze o multiplayer farming simulator 15 je docela už populární video. Je to random vlog, víte to, ne? Takže jako už tam budu psát do popisku videa random vlog, takže už to nebude jako stejpě, jsem to zjistil od střečka 11. Zdravím tě, se na teď video koukáš, čau. Zdravím se z Liboje, čau. Zdravím se z Toma Dulguna, čau. No tak prostě, zatím jako nevím, vidíte, takže čau. Těším se na vás v příštím díle, bude hned čau.